Takže čus, tady Valeš. Jo, je to pořád ta stejná holka, kterou jste viděli, teda do videa, které vycházely, akorát teďka je to prostě jinak. A kvůli tomu, že se jmenuji Valeš, tak jsem se snažila nejméně první video, kdy mě vidíte, udělat jako v mém cosplayi. Mám dokonce prostě snažím se jít do stylu jedné postavy a říkám tomu cosplay. Na TikToku, kde působím víc, tak se to lidem líbí. Takže mně se ten cosplay taky líbí, jenom teď ho nemám úplně plnej, protože já mám pro Valentína takový jeho drápy a on je zlatý drápy a on je nemá ani vždycky, takže asi tak. A potom ještě tady na hrudi by měl mít takový, no v podstatě jakože přesně na mých prsou by měla mít takový jako zlatý srdíčka ještě propojený. Ale každopádně to teďka nemám. Ty drápy kvůli tomu bych mohla vám ukázat to, co tady mám. A ty srdíčka nemám protože jsou křehký a strašně jednoduše se rozbíjí. Každopádně, jestli nevíte, koho jakože se snažím cosplayovat aspoň, vím, že tady na YouTube jsou lidi většinou víc takový kritický a podobně. Takže jo, přineste mi ten hate, že nevypadám jako on, že nevypadám jako Valentino. Každopádně máte i pravdu. Ale i přesto jsem se rozhodla, že jestliže mi vyjdou peníze na Comic Con, tak takhle půjdu i na Comic Con. Takže já jsem s tím spokojená, ok? Takže se tak. No nicméně charaktery, kterýho se snažím cosplayovat, máte tady. Vím, že mi tady chybí spousta věcí. I když jsem řekla, že nemám ty drápy, který třeba tady ani nemá, to má jen své černý. Ale líbí se mi to a pomocí hashtagů stejně si potom můžete přečíst, jako kdo by to měl být. Takže a když se vám to nelíbí, tak se vám to nelíbí. Takže asi tak. A navíc stejně to vždycky budou nějaký ty odběratelé, který vás odebírají jen kvůli tomu, aby vás mohli hejtit. Takže to jsou takový hate odběratelé. A hej, odběratelé, takže to je pozitivum. Každopádně, jo, to by bylo tohle. A tohle video není teda o tomhle, ale pro mě jako vidíte, teď na YouTube po asi 5 letech, což jsem dělala nějaký blbosti jako holka. Takže tak. Ale to video je o tomhle. Ano, jsem dospělá. A už nejsou Vánoce, ale jako malá jsem sbírala tyhle ty blbosy, což vám asi mohlo dojít podle toho, co jste viděli. Pozdě asi ne, protože já jsem vám to debil ukázala druhou stranu. Mimochodem nevím, jak se moje videa povedou, protože jak když jsem vždycky v tomhle kostýmu, tak ono to vždycky hází takový ty Valentino vibes. A nevím, jestli znáte Valentina z Husband Hotelu, ale jsem to ukázala z druhé strany. Fakt rozená k tomuhle. Je to tohle. Je to můj kalendář, takže Vánoce nejsou, vím to. A nejsem dítě, to vím taky, ale každopádně tohle bych chtěla pojmenovat jako něco takový
věci, které jsem chtěla, ale rodiče mi je nekoupili jako dítěti nebo něco takového. To je moc dlouhý název, ale každopádně nevím, jak jinak to jako skrouhnout. Ale přemýšlím, jestli si ty brýle dám dolů. Že budu ještě míň Valentino za Zbin hotelu. Každopádně, no, čekala jsem, že to bude horší, ale asi ne. Tak každopádně asi budeme rovnou teda do jedničky. Já teda se pokusím tady ty okna otevřít. Takže je to normálně od jedničky do 24 a uvidíme. Tam bylo ukázaný, co jako tam má být, ale já vím, že se můžu podívat na předek a tam to bude ukázaný, ale prostě já si to nepamatuju, takže nic, jdeme na to. Takže první je taková opička, růžová, celá růžová. Hashtag Aaron Bena. Ne, ale prostě je to taková opička. Ona má ještě jeden fakt, proč jsem koupila tady to. Že jsem si to mohla koupit sama, rodiče mi to nikdy nekoupili. Ale ono u tohohle jsou ještě ty starý Little's Pet Shop v těchto kalendářích, což je podle mě jako hodně obdivující, protože Hasbro teďka už vydává jiný pečopáky, nebo jsou to pořád pečopáci, jsou to pořád takovýhle malý zvířátka, ale už je dělá jinak a většině těm, co sbírají LPS, já teda teďka možná taky, ale už fakt jenom pro srandu, jinak to prostě sbírka, no, že se s nima nehraju. Tak spousta těch, co je sbírají jako vyloženě ještě prostě, že je sbírají, tak Hasbro teďka prostě vydává jiný Little's Pet Shop a spousta lidí s tím není spokojený, nebo dětí, když to tak vemete. A já s tím taky nejsem spokojená teda, ale co můžeme dělat? Ale každopádně nějakým způsobem v těchto kalendářích jsou ještě ty původní Little's Pet Shop, což jo, je pěkná věc. Každopádně já to tady trochu tak jako ničím, ten kalendář. Já se tak snažím to otevírat, jak bych měla, ale nějak mi to nejde. Každopádně teďka tady máme takže 2. prosince. Ale dneska určitě není 2. prosince. A tohle... Já bych tomu klidně řekla surikata, ale už nemám takovou představivost a asi nevím úplně, co ty zvířátka jsou. Ono to bylo docela matoucí, což si jako i vzpomínám. Takže to bylo takový, že rodiče mi spíš nekoupili, protože nevěděli, který mám a který nemám. Takže se v nich vyznali ještě míň. No, pardon. Každopádně v druhém okýnku je tady to malý zvířátko. Můžu říct, že jsem malý zvířátko a prostě bude to tak. Takže teďka do 3. Rozhodla jsem se, že to budu dělat postupně, protože nevím, bych to mohla otevírat náhodně, ale tak když už je to ten kalendář, tak další je tady. To bude asi liška, podle toho velkého otázku. Má tady trošku vyzdobený na hlavě, takže už není jenom taková jednolitá s očičkama, ale už na sobě taky něco má.
Jednu věc, na kterou jsem přišla teda, tak čekajte. Tak na sobě nemají to starý LPS, takže tohle jsou možná fejkový LPS. Ale každopádně furt se mi líbí víc než ty novodobí. Takže asi máme fake LPS, ale stejně se mi líbí víc. A stejně otevřu tenhle kalendář, protože prostě ano. Takže to bylo třetí okno. Takže teďka jdeme na čtvrtý samozřejmě. I když já to tady fakt ničím. Ale já se to fakt snažím otevírat, jak se to má. Ale ono, ne, že by to úplně šlo. Takže jo, asi tak. Ale aspoň to můžu dělat po pořadě, což je podle mě dobrý. Takže čtvrtý okno. A čtvrtý okno je tady ten ježek. Ten je dvoubarevný. A má tady to vyložení, jak to. Je takový zajímavý. Má ruce v bok, že je takový nasranej, nebo naštvaný. Jo. Ne, fakt se omlouvám. Chtěla jsem říct naštvaný. Ne, to název. Jo. Takovýhle. Jo, to je jenom kvůli... Není to jen kvůli brejlím. To vypadá, že ty odlesky, které by měly být bílý, že jsou růžový. A já jsem si řekla, však máš brejle. Tak to asi bude růžový kvůli tomu, ale když se je sundám, tak by to tak... No, já jsem nejspíš asi taky trošku barvoslepá, takže... Ale hej! Klasický Valentino v Husband hotelu by měl být v podstatě slepej. Takže jako aspoň ho víc doplňuju. No. Takže teďka půjdeme na 5. Můžu se to vůbec ještě snažit otevřít, tak jak se to má otevírat. Ach jo. To asi nemá cenu. Ale jde to jako po pořadě, takže aspoň si tam nedohalím to, co mělo být dál. V pátém okýnku je tohle. Pokud vím, no možná úplně nevím. Mohly by to být 3 věci, ok? Protože ty Little Pet Shop mají random barvy na sobě. Mohlo by to být kuřátko, nebo kačenka, anebo tučňák. Nevím. Ale když se podívám na ty tlapičky, jakože tlapičky, tak bych asi řekla, že to má být tučňáček. Takže tučňáček. Jinak pokud byste chtěli vidět tyhle víc zblízka, tak to nejspíš hodím spíš na TikTok, a nebo se to pokusím hodit do shortů, byste je tam viděli víc zblízka. Takže ty tady zblízka neuvidíte. Někdy do budoucna, jestli bude podobný video jako tohle, tak bych to mohla sem dát i vám potom bližší záběry. Ale zatím to bude takhle, takže bližší záběry budou, ale ne v tady tom videu. No, každopádně já jsem tady otevřela další okno a tam je takovýhle pes s jazyčkem ven, jinak je taky jednolitej
A nohy, to asi nebude vidět, ne? Nohy nemá ani vytvarovaný do nohou, ale jsou to prostě jako jen chlupy. Prostě nemá je ani vytvarovaný. Takže to je asi fun, I guess. Takže takovýhle pes. Potom byla 6. Takže teďka jdeme na 7. Já už se tady fakt trhám, protože mě přišla trpělivost, který fakt moc nemám. A sam Valentino ji taky nemá, takže jsme v pohodě. Další bude takováhle, chtěla jsem říct kravička, ale to bude spíš srnečka. Podle kopítek. A je taková bílá. Tady má mašlu. Těma barvama mi připomíná Vauxe. A tou mašlou mi připomíná trošku Valentína. Páně takováhle kravička. Ocásek a jako pololeží. To tak měla říct. Nebo jakože stává. Takže takhle. Ale kdybych jako měla říct designově, jakože ty zvířátka, ty fejkový LPS jsou jednobarevný v podstatě. Maximálně nejvíc jsou jednobarevný, tak ten design se mi asi líbí nejvíc. Prostě je to sice takový jednoduchý, prostě bílá a vnitřka oušek vybarvený a něco u očí, ale to je nejspíš kvůli tomu, že to má být že to je adventní kalendář, takže tady má takovou mašličku, jako kdyby to byl dáreček, ale tenhle fake LPS se mi zatím líbí asi nejvíc. Ale ten ježek a ten tučňák nejspíš, to vypadal jako taky cool, ale tohle se mi fakt designově líbí nejvíc. No, takže na 8. Další takovej bílej LPS. Musím dát bacha, abych to. Ten máme koníčka. Ten má ještě v barvu míň, protože na sobě nemá žádnou mašličku nebo tak. Když se nej tak koukám, tak bych ho možná trochu teda doupravila. Nevím, jestli bych mu dala barvu do oušek, jako měla ta kravička, ale minimálně bych mu nějak namalovala kopítka. A možná i ty kravičce bych namalovala paznechty, ale určitě bych namalovala třeba kopítka tomuhle koníkovi. Každopádně já nemám moc zručný ruce, takže to je spíš taková otázka, jestli bych to fakt udělala. A ten ocásek by bylo ještě dobrý mu dobarvit tak modrou barvou, podle mě. Ale to je taky otázka. A další otázka u toho by byla, že bych musela míchat tuhle barvu, co má na té hřívě. Což taky nebude úplně lehký. A je to nádherná barva, ta barva se mi líbí. Ale nemyslím si, že ji namíchat bude úplně jednoduchý, takže... Ale je zase takový jednoduchý, je prostě bílej a líbí se mi to. Takže to byla 8. Já nevím, jestli vám potom na konci videa mám ukázat, jak ten adventní kalendář skončil, protože ty krásy. Každopádně, teď máme 9. V 9 je takovýhle pejsek.
Ten je taky bílej základ, jak můžete vidět. A kdybych měla něco říct, tak mi přijde, že tady ten obličej už mi přijde takovej přebarvený. Že tady to bych možná když tak dala. No, spíš bych mu nechala jako to okolí těch očí bílý a tady nějaký ten blázenec bych mu klidně nechala a tady na strany zadku nebo ten ocásek bych prostě dala jinak barevný. Ale jo, takovýhle pejsek je takový tý pozici, že když přijdete domů, tak když váš pejsek je hodně natěšený, že jste prostě přišli domů, tak takhle napózuje, ještě vrtí ocáskem a vyplazený jazyk a prostě je strašně rád, že jste doma. Že to je takový pejsek. Mimochodem, nejvíc se tomu, že já nějaký ty věci kritizuju, protože já jsem vyučená aranžérka, takže bych tak trochu asi řekla, že je tohle pro mě normální, že věci jako takhle kritizuju. Každopádně další je tady ten. To bych řekla, že mi měl být ten lemur. Takže to má dlouhý ocas a tak. Jediný, co má jinak barevný, je tady to. A kolem očí má jako slzičky, což kolem očí černý má i normální lemur. Teda pokud vyberete, je víc lemurů, nevím, jestli jako hodně druhů lemurů, ale já znám minimálně 2, nevím, jak se jmenuje ten druhý, ale ten základní, co vím, tak se jmenuje lemur kata. A ty jsou černobílý a kolem očí mají černý. Každopádně myslím, že to nejsou takhle slzičky. Ale jo. Je to takový, že jsou to prostě fake LPS a ty fake LPS nejsou tak moc propracovaný. A ty krky nakonec budou taky takový jinak. Jakože tady ten krk podle mě není ani pořádně, nebo ne, jakože úplně krk, ale prostě ten spodek hlavy tady není ani pořádně opracovaný. Takže jsou to fake LPS. Každopádně, hej, je to něco, co mi rodiče jako dítěti nekoupili. A já jsem to chtěla vyzkoušet, takže tady to mám. Moc se mi to teda nevyplatilo. Ale každopádně mám, co mám a nebudu to vyhazovat jen kvůli tomu, že se mi to prostě nelíbí. Každopádně jdeme do 11. V 11 je takováhle kočička. Je celá bílá. To je nějaká taková ta perská kočička nebo tak. A jo, zase jednoduchá, podle mě roztomilá. A možná bych ji taky nějak jinak namalovala. Protože já mám takový umělecký štětečky doma. Takže možná bych to promyslela a nějaký nabarvila. Nebo třeba přebarvila i ty LPS, i ty fake LPS, který jsem dostala a podobně. To přebarvila, nebo nějak dobarvila, nebo prostě tak nějak. A každopádně takováhle roztomilá kočička. Jdeme do 12. Ve 12 je takováhle kočička. Taková zase minimalistický, se hvězdičkou tady. A tady to vypadá jak šlehačka. Což mě napadlo, že bych jí možná udělala takovou čokoládovou. A tohle bych dala bílý, že jako fakt má na hlavě šlehačku. Že nevím.
ale prostě mi to tak napadlo. A víc se mi teda líbí takový ty bílý, ale kdyby udělali každýho toho fake LPS prostě v bílé barvě, tak by to bylo ještě horší, než je to teď. Takže takováhle kočička. Oranžová s hvězdičkou a šlahečkou na hlavě. Nicméně, pardon, já se zase napiju. Cheers. To bude fakt něco tohle video. Ve 13. máme takového fialového koníka. Ten zase nemá ani pořádně opracovaný spodek hlavy. Takže bohužel nejsou to starší LPS, ale jsou to fejkový LPS. Jde to na nich vidět, že jsou fakt málo opracovaný. Hruza. A ne, představte si, že prostě, že si to nekoupí někdo jako já, ale že to máma koupí nějakému svýmu dítěti, který prostě je natěšený a pak vám přijde tohle. To je prostě takový zklamání. A i když mám ráda fialovou, tak tady se to podle mě zase vybízí na to, že bych toho koníka ráda nějak přebarvila, dobarvila a takový. Ale mám ráda fialovou a koníky, takže určitě dobrý v tom ohledu, ale furt preferuju spíš tady toho koníka, než tady toho celolitýho fialového. Tady ten je takový roztomlej, tady ten je takovej... Nevím, prostě... A já ani nevím, jak bych... Já tady u toho nemám ani jako představu, jak bych ho mohla vystylovat. Že možná ten vocásek a tu hřívu dát černou. Nebo tmavější fialovou. A samozřejmě kopítka ještě dobarvit hnědou, černou. Taková ta klasická barva kopyt, kterou koník nemusí mít, ale to je takový základní. Chtěl by to šmirkl papír a určitě jako dostylovat tu hlavu, ten spodek té hlavy, protože to fakt nevypadá moc pěkně. Já nevím, třeba někdy tyhle věci nebudou v mojí sbírce, ale třeba je doupravím, budou vypadat dobře a třeba je někomu dám. Jak dárek třeba, nebo tak. Paní zase 14. A tady to je... Tady ten mi přijde jako úplně takovej bullshit. Prostě to mi přijde nevkusný a já si totiž pamatuju, já totiž mám tohodle pejska. To je i ze seriálu Little's Pet Shop. Jmenuje se Zoe. A možná proto mi to přijde tak nevkusný, že ji znám jako základ, ale takhle zelená to mi přijde fakt jako fuj. Takže jestliže nějakýho LPS budu vyhazovat, tak by to bylo asi tahle, protože to se mi fakt nelíbí. Taková, já mám teda jako ráda i takovou výraznou zelenou, že je to takový, ale tohle vypadá nechutně. A nebo
je to udělané z takového toho, že by se dala nasvítit a svítila by v noci. Ale silně o tom pochybuju, protože tohle jsou fake lotus a tohle vypadá fakt nechutně. To se mi nelíbí. Jdeme na další věci. Už 15. Takže 15 je taková kočička. Je to o mnohem lepší než tohleto. To je jako fuj. Ale každopádně je zase jednolitá a má tady zase mašličku. To teda ležící kočička takhle. A zase bych ji asi, i když je roztomilá, nějak dobarvila. Nevím úplně jak, ale každopádně je to hodně lepší než tamto prostě. To je nechutný, to bylo fakt nechutný. Takže, ale my jedeme stejně na 16. A 16 je tady ještěrka. Je to ne, to nebude chameleon, nebo bude? Ne, je to prostě ještěrka. Mně to nebude chameleon, ten má trochu jiný vydobaní. Prostě ještěrka je jednolitá a má tady modrou mašličku. Nevím. To bude asi nějaký gekončík spíš. A hlavu má, ten spodek hlavy má zase nedodělaný. Fakt super, no. Ale tak furt je to fake, že jo? Takže co se dá od toho čekat? No, takže takhle nejspíš gekončík. Řekla jsem leguánek, asi je, že gekončík. 16 máme tady želvičku s vláskama. Je to takový divný. Má strašně krátký tělo. Ta hlava byla udělaná ještě hůř. A je to takový... Dokonce i to asi vidět to nepůjde, ale i ta barva je jakože to někdo ani nezačistil a spodek toho krůměře není ani nabarvený. Takže jako není to hnus, furt je to takový trošku roztomilý, ale každopádně taky určitě vodou. Další, tu máme další kravičku. Nemám tu první kravičku. Tady. Jsou si takový podobný. Tady ta je taková víc. Tady ta je taková víc. Asi je to jenom kvůli té barvě, že je taková víc jako něžnější. A tady ta je taková maskulentnější. To by mělo být slovo. Žvádně, že je taková jako výraznější, taková i jako tlustší. Wow. A je růžová a tady má, že na ní šplochnul někdo trošku barvy, tak je prostě taková a je fakt tlustá. Takže fakt, takže wow. No a teď jdeme na poslední řadu. Já se omlouvám, jestli tady víte co, počkejte, já ho pustím dovnitř. Nevím, takový malinký obsah, ale je to hrozný, kolik toho dokáže udělat. Dokonce jak jsem chtěla, my jdeme už na poslední řádek. Už je
tady nebudete se mnou muset moc trápit. Páně prvního řádku 19. Máme takovýhle sloníka. Zase bílýho, minimalistického s barvama, tak. Nevím. Něco mi na něm... Aha, to nemá být sloník, ale mamut. Nebo... To je asi questionable. Jakože asi tady, co si z toho uděláte, co si uděláte. Protože na LPS neuvidíte, jestli jsou jako hodně srstnatý, nebo ne. Každopádně tohle mi dává jakože vibe spíš mamuta, než slona. Nevím úplně proč. Asi protože si vybavím třeba Mannyho z Doby ledový. Je to zvláštní. Ale furt lepší než tam ten hnus. Ta Zoe, to bylo hrozný. Dopadně my jdeme do 20. Já už to tady už to tady roztrhnu, protože to už toho mám dost. Nicméně 20 máme další ještěrku. Tohle je takový, že tady není, tady někde v půlce těla, jak mám ten prst, tak tu není ani pořádně zahlazený, že to tam bylo spojený. Nevypadá to moc hezky. A kombinace těch barev, když se na to podívám, jakože bez těch brýlí, tak je to takový, prostě ne. Ta hlava zase není začištěná, aby to vypadalo dobře, a ani ty hnědý vlasy nejsou začištěný. Prostě má po sobě hnědý stopy, kdyby tam neměly být. A nebo zase na druhou stranu ty vlasy nemá dobarvený. Takže zase bod dolů. Navíc já zase znám tohohle základního. To byl tenhle, potom byla tahle, potom byl ještě tenhle a ještě určitě někdo. Každopádně tohle byl podle mě Russell, spadl mi, tohle byl Vinny a tohle byla Zoe. Ten Russell, myslím, že nedopadl tak špatně. Každopádně Zoe dopadla absolutně špatně a Vinny taky dopadl špatně. Takže kdokoliv už chtěl nafejkovat LPS, tak tady u těch se mu to fakt moc nepovedlo. Poslední je tady ten medvídek. Myslím, že medvíd. Nebo pes. Spíš pes. Takhle by se asi medvídek neto. Ten má v uších ty srdíčka. Takže mě to úplně nabádá v to, že ho prostě nějak přemaluju na Valentína. Nevím úplně jak, ale prostě mi to úplně jako nabízí, že prostě ten má srdíčka, že já bych to prostě do Valentína nějak přemalovala. Dopadně asi takový pejsek, jak jsem říkala teda taky, jenom s kulatýma ušima. Minimalistický, celý bílej, akorát
nosánek a ty srdíčka v ouškách a oči samozřejmě, je docela roztomilý. Takže roztomilý prostě. A hodně lepší než třeba tohle. To je prostě, to vypadá jak jako brčalová, zelená a hnědá. Pokud nechcete vyloženě vylbit hračku, která má být jakože nějak z bažin nebo tak, nebo si představte třeba Shreka, že by tam prostě měl takovýhle podobný postavičky, nevím proč, ale prostě takový postavičky by se mi hodily spíš někam do bažiny, než aby je sbíralo nějaký dítě. A zase ty barvy jsou tady nezačištěný nebo nedobarvený. Hlava je nedočištěná, to už je takový normální. A tohle je opět hnus. Předposlední tu máme lvíčka, nebo lva. Většinou je fialový, ale samozřejmě, jak tady vidíte, tak tady červená, nosánek a ta kousek hřívy. Asi. Tahle kombinace mi přijde úplně nejlepší, ale je to podle mě lepší než zelená a hnědá. Ale moc se mi nelíbí. Ale každopádně taky se na to koukám jinak, protože už nejsem dítě. A chtěla jsem tohle jenom vyzkoušet. A poslední, tady máme dalšího pejska. A ten se podle mě docela poved. Takový roztomilej, tady ty blbůstky. Možná jedno ouško, nebo tady to bych ještě skvělý hlava. Ještě nechala jako oranžový. A nebo bych tady to dala takový spíš růžový. Ale určitě je to lepší než ty ostatní. Každopádně ten kalendář vám teda nebudu ukazovat, ale moc z něj z toho nezbylo, protože mi to ani pořádně nešlo otevřít. Kdybych měla asi říct, který LPS se mi líbil úplně nejvíc, fejkovej LPS, tak to bude tahle kravička. A tady ten koník. Ty mi přijdou prostě nejlepší. A nejhorší samozřejmě tahle. To je prostě hnus. Každopádně, pokud by někdo tohle chtěl objednat svýmu dítěti, tak jako dobrý, budou mít nějaký hračky na hraní. Každopádně nepřijde mi. Nepřijde mi to úplně jako taková nejlepší volba. To už jim radši kupte ty nový LPS, který teďka vychází. A nebo třeba kupte tyhle, ale nějak je upravte, protože většina těch LPS jsou prostě, že nevím. Ale samozřejmě já tady nejsem dítě, který by to... A prostě dítě by to hodnotilo jinak, že by řeklo, tady to je cute a tady ty jsou jinak barevný a je to takový cute. Ale každopádně tohle bylo video. Očividně. Natáčím tohleto na telefon.
takže to nebude úplně v nejlepší kvalitě a si to i dám na telefonu jako nahrát na YouTube, takže nevím, jak to úplně vyjde. Ale jestli se mnou vydržela jsem, tak určitě děkuji za sledování, za jakýkoliv komentář, úplně jakýkoliv, může to být klidně hate, nebo nějaký nice komentář, nějaký dobrý komentář. Je mi to úplně jedno, můžete dát like, dislike, oboje pochopím, prostě všechno pochopím, jakýkoliv hate i jakýkoliv like. A třeba odběr, což asi nebude úplně taková ten největší věc, na kterou byste mysleli, protože tady budou videa vycházet asi hodně nepravidelně. Takže tak. No, ale dopadně 3/4 hodiny někoho poslouchal, tak mluví o šitých hračkách. No, nebyl ještě tak šitý. To bylo ještě šit až na tu Zoe. Nevím. To tohle žalvička. Jsou nějaký šitý hračkách, který koupili ještě adventní kalendář, když Vánoce už jsou dlouho za náma a dlouho před náma, teda ne úplně dlouho za náma, ale minimálně dlouho před náma, zase letošní. Takže každopádně děkuju za pozornost a se někdy asi uvidíme i takhle. Tak jo, ahoj.